Tak dobré poledne, ahoj. Jmenuji se Ota Kehar, jsem částečně zaměstnán na fakultě pedagogické a mým koníčkem a zároveň zálibou je astronomie a rád bych vám dneska něco pověděl o tom, jakým způsobem v této oblasti se vypořádáváme se zpracováním dat. Říkal jsem poledne, neplet si to zpravím poledne, protože to nastane až ve 13 hodin 4 minuty, to by bylo teda na jinou přednášku. A zároveň se částečně omlouvám za to, protože informaci o tom, že zde budu vystupovat, jsem se dozvěděl před 51 hodinami, že jsem měl na přípravu pouze část času, takže proto omluvte případné některé nedostatky. Doufám, že jich bude minimum. Asi jste zaregistrovali různě na internetu, že jsou různé data, tabulky, seznamy a pokud ty data leží na internetu takovýmto způsobem, tak v nich nevidíte to, co vám zde ukážu, co v těch datech lze vidět. Pouze bych chtěl podotknout, že budu používat pojem data, ale že ještě existuje pojem informace a rozdíl mezi těmito dvěma pojmy je v tom, že pokud máte nějaká data a vy jim dáte smysl, tak se z toho stávají informace. A to znamená, informace vznikají, kdy interpretujete data s využitím nějakých znalostí. Líbil se mi název přednášky, na kterou jsem narazil před několika dny. Včera data, dnes informace a zítra znalosti. Mým úkolem teda bude ukázat vám, jakým způsobem z těch dat, z těch tabulek, co jsem ukazoval před chvilkou, získat takovéto obrázky a co z těch dat ležících na internetu lze vytěžit. Protože podotknul jsem na začátku, že pracuji na pedagogické fakultě, tak se snažím i připravovat úkoly, úlohy, zadání pro to, aby žáci měli k dispozici nějaké materiály na zpracování dat. A když jsem před několika lety si připravoval, co všechno ty žáci by měli umět, na čem mohu postavit ty mé aplikace, tak jsem si podíval do dokumentu nejvíce k tomu určenému, a to je rámcový vzdělávací program pro gymnázia. A tam bylo napsáno, že žák střední školy, případně gymnázia, by měl zvládat pokročilé funkce aplikačního softwaru. A mezi to patří například tabulkové kalkulátory. Netušil jsem, respektive zjistil jsem to až po nějakém čase, protože i když je nás tu pár, tak věřím tomu, že každý si dovede představit pod pojmem pokročilé funkce aplikačního softwaru úplně něco jiného. Zkuste si sami pro sebe udělat představu o tom, co považujete například u tabulkových kalkulátorů za pokročilé funkce. Já osobně jsem za to považoval například makra, kontingenční tabulky, práce s databázemi a podobně. Na to jsem postavil i úlohy, ne na ty makra a kontingenční tabulky, ale snažil jsem se tomuto vyvarovat. A já jsem zjistil, že pro studenty a pro žáky jsou komplikované toto. To znamená vložit vzorec do buňky, případně si řadit data podle největšího po nejmenší, případně vytvořit graf, kdy máte dva sloupečky XY a chcete udělat graf XY, bodový graf. Měl jsem totiž takovou vizi, že bude k dispozici nějaký aplikační software, získám nějakým způsobem studenty, ať už tím, že pro ně připravím nějaké materiály. Ty studenti si někde skopírují, získají data, ideálně reálná, protože ty obsahují spoustu chyb a dalších nepřesností a to je přece reálný život. A oni z toho si budou tvořit nějaké grafy, které budou nějakým způsobem interpretovat. Tím se dostávám k tomu tématu astronomickému, protože kde vzít jednoduše reálná data, jak jsem říkal na začátku, zajímá mě astronomie, takže proč nepoužít data astronomická? A existuje astronomické centrum dat, které sídlí ve Štrasburku a je na takovéto podivné adrese.
A tam je napsáno, já ten slide neaktualizuju pravidelně, protože on ten počet katalogů roste prakticky ze dne na den. Když jsem se díval včera večer, tak na tomto serveru existuje 17 096 různých katalogů obsahující různá data. Kdybych každému tomu katalogu věnoval 10 sekund, tak máme na následující 24 hodin co dělat, ale nebojte, podíváme se pouze na nepatrnou část katalogů a jakým způsobem s nimi pracovat. Vzhledem k tomu, že vystupuji na této akci a mohou tu být mezi vámi i účastníci, kteří se zabývají programováním webových stránek, tak krom toho, že vám ukáže ten výstup, tak se podíváme i na to, jaká úskalí jsem při některých těch věcech řešil. Kdybyste si chtěli cokoliv, co vám se teďko ukáže, vyzkoušet na vlastní kůži, tak můžete. Stačí si do prohlížeče zadat adresu astronomia.zcu.cz, na které všechny ty věci, co vám budu ukazovat, jsou k dispozici. Jsou to stránky, které fungují bezmála 20 let. Samozřejmě ty stránky probíhaly nějakým vývojem, o tom se jako nebudu hovořit. Obsahují informace v českém jazyce z těchto různých oblastech a pouze jedna část je tam k dispozici v angličtině, nebo i v angličtině, a to je záležitost týkající se katalogů, kde si teda ten uživatel může vybrat, jestli chce variantu českou či anglickou. Na jaké druhy katalogů a s jakými objemy dat zde pracuji, si ukážeme na následujícím slajdu. První katalog, který obsahuje nemalé množství dat, vždy je tam napsáno tím černým písmem, kolik záznamů máme a zhruba jaký to obsahuje objem dat. Zároveň se snažím, aby když už máme nějaké lokalizované česky psané stránky, tak aby ty informace, co tam jsou o těch objektech, například v tomto případě o planetkách nacházejících se ve sluneční soustavě, tak aby ty informace byly pokud možno aktuální. Takže se vždy snažím, pokud přidám nějaký katalog, a není to tak časté, abych zároveň si našel i zdroj aktuálních dat, a potom nějakým způsobem ukážeme si za chvilku, jakým probíhá synchronizace mezi tím oficiálním zdrojem a tím zdrojem, co máme na stránkách univerzity. Další katalog týká se hvězd. Existuje katalog, který se jmenuje Hipparchos, o tom je také bylo řeč na jinou přednášku, který obsahuje více jak 100 000 záznamů. A tyto údaje jsou statické, protože ten katalog byl vytvořen na základě nějaké sondy, která fungovala ve vesmíru a od té doby, co ta sonda nefunguje, tak ten katalog je statický. Nicméně ty hvězdy, které jsou v tomto katalogu, jsou zároveň i v katalogu, který se jmenuje Simbad. Máme jeho kopii hvězd na našem serveru a tam dochází k týdenní aktualizaci. Za chvilku řeknu proč. Třetí část, zmíním se o tom velmi v krátkosti, jsou katalogy, kterým říkáme NGC či Messier. Obsahují v současnou chvíli statické informace, ale mám v plánu, že bych je stejně jako ty hvězdy aktualizoval i přes tyto stránky. A poslední záležitost, existuje katalog nebo seznam exoplanet a tam ta aktualizace je denní. Pojďme se teď podívat, co s těmi desítky megabajtů dat lze dělat a jaké aplikace jsem na základě toho vyrobil. Říkal jsem, že vám vždy řeknu něco malinko pod pokličkou, jak něco funguje. Co se týká té aktualizace, to znamená synchronizace dat, které jsou někde ve Štrasburku nebo kdekoliv jinde, nebo v Americe, tak se snažím, abych nemusel sám něco aktualizovat, aby ta aktualizace pokud možno běžela bez mého přičinění. Takže mám některé aktualizace katalogů, které běží z mého pohledu plně automaticky. Na univerzitě existuje služba Chrome, která mi
jednou za den v nějakou definovanou hodinu spustí, zavolá nějakou stránku na našem serveru, ten spustí nějaký PHP script a ten PHP script si sáhne na ty oficiální data, porovná je s těmi našemi a v případě, že tam je změna, tak aktualizuje ten náš tu naši databázi. Toto funguje v případě exoplanet, kde je to otázka řádově několika málo sekund, než té akuzaci dojde. Je to uděláno tím, že se neaktualizují všechna ta data v tom jednom záznamu, ale že jak na té straně naší, tak na té straně zdrojové existuje v tabulce buňka, která říká, kdy došlo k poslední aktualizaci, takže já se všímám pouze těchto, že pro těch 3,5 tisíce záznamů je to potom záležitost skutečně řádově sekundy. Co se týká databáze Simbad, tam je to komplikovanější, protože tam už těch záznamů máme 100 tisíc a už jenom stáhnutí 100 tisíckrát množství dat u jednoho záznamu trvalo neuměrně dlouho, takže jsem se rozhodl, že budu každý den porovnávat pouze část. Rozdělil jsem si těch 120 tisíc záznamů na pětiny a každý den aktualizuju pouze pětinu toho katalogu, proto tam také na tom slajdu předtím byla informace o tom, že to je to týdenní aktualizace, protože sice se aktualizuje každý den, ale pouze pětina databáze. Každý den teda si z této databáze vykopíruji zhruba 5 MB dat, které potom porovnávám s těmi našimi záznamy v naší databázi. Před několika týdny jsem tam přidal takzvané dráhové elementy pro, asi bych neměl říct sondu, protože ona to není sonda, ale jestli jste zaznamenali, že ve vesmíru je auto od firmy Tesla, tak i na našich stránkách máme aktuální informace o tom, kde ten Tesla Roadster se nachází. A opět využívám data z oficiálních zdrojů. A ta aktualizace probíhá takovým podivným způsobem, když jsem aktualizoval řádek pořádku den po dni, tak to trvalo pro mě neuměrně dlouho, byť mi to může být i jedno, protože ten server to zpracuje automaticky, ale snažil jsem se ten výkon ušetřit v tom smyslu, že dělám pouze porovnání textových souborů a pak v databázi aktualizuju pouze ty změny, které tam jsou. Mám samozřejmě i nějaké výhledy do budoucna, co bych chtěl dělat. Ne po každé se to daří, většinou z hlediska časového, protože mám sice myšlenku, co bych chtěl udělat, ale ten časový prostor je k tomu minimální. Tady v tom případě to není tak komplikované, nicméně zatím jsem to ještě neudělal, ale chtěl bych, aby i ty informace o těchto objektech mnohoviny hvězdokupy galaxie byly synchronizovány automaticky, zatím jsou pouze statické. Co se týká poloautomatické aktualizace, tam bohužel teda je nutná moje součinnost, protože jsem zatím neudělal tu úplně automatickou aktualizaci. Nevím, nakolik z vás zná stránky VoidZPage, je to služba, která vám dokáže monitorovat změny na různých webových stránkách. V posledních, myslím, že několika měsících tam udělali změny, že těch kontrol může být pouze nějaké množství, pokud chcete víc, tak je to spoplatněné. Nicméně já to používám pouze pro malou část webových stránek. A v okamžiku, kdy se na nějaké stránce něco změní, tak mně přijde e-mail a pro mě to znamená, že musím ručně skopírovat řádově 50 MB dat a ty potom rozbalit, porovnat předchozí verzi a novou verzi v rámci textových souborů a rozdílové soubory nahrát na server a tam je přes nějaký skript aktualizovat přímo do databáze. Toto teda musím zhruba jednou za měsíc dělat, zatím jsem nenašel časový prostor k tomu, abych to
přepsal do automatického režimu. Je pravda, že kdybych si sečet ty měsíční časy, tak bych ten čas našel, ale to je něco podobného. Jako jsem jednou viděl nějaký e-mail asi na 5 stránek a vzadu ten autor psal, kdybych měl více času, napsal bych ten mail kratší. Abyste si udělali představu, mě osobně to stojí zhruba 20 minut práce za měsíc, což si myslím, že je čas, který si tomu vždy najdu, a týká se to zaktualizovat řádově několik desítek megabajtů dat. S tím, že jednou za čas se ty dráhové elementy změní natolik u všech těch planetek, že potom je to ta otázka 200 MB dat, které musím někde zaktualizovat najednou. Mám samozřejmě také nějaký sen, a to je tu poloautomatickou aktualizaci převést na plně automatizovanou. Ne, je to pouze otázka času, čas od času, narážím i na potíže, které mi způsobují samotný server, na kterém to běží, protože se tam zase nemohu dovolit vše, co bych chtěl nebo mohl. Pojďme se podívat na některé ty praktické části. Já jsem se snažil, abych poskytl studentům, žákům nějaký návod k tomu, jak využít data a jejich zpracování. A moje představa zhruba před 7 lety byla taková, že studenti, žáci si přes prohlížeč skopírují do tabulkového procesoru nějaký objem dat a podle nějakých kritérií. A pomocí různých úkonů, seřazení, doplnění vzorce si vytvoří nějaké diagramy, které mají které nějak souvisí s astronomií. Zase by to bylo nad rámec toho dnešního povídání. Existuje u hvězd takový diagram, který mu se říká Hershlingův-Russellův. Je to diagram, kde máme 2 parametry hvězd, a protože ty 2 parametry jsou na sobě závislé, tak je zřejmé, že ne všechny části toho diagramu se vyplní. Připravil jsem k tomu i pracovní list, byť na ty pracovní listy mám občas názor svůj, že ty pracovní listy by neměly být smyslem vytvořit nějaké ty úlohy, ale pouze prostředkem k tomu, jak něco realizovat. A já jsem ty pracovní listy otestoval na studentech vysoké školy i na žácích jednoho gymnázia, a zjistil jsem, že ty záležitosti o té, co pro koho je pokročilá funkce Excelu. Zjistil jsem, že je to pro studenty náročné, a vytvoření jednoho grafu jim trvalo 45 minut. Pokud jsem s nimi měl 2 vyučovací hodiny, tak je vám jasné, že najednou se z té hodiny ztratila astronomie a fyzika. A jediné, co jsme řešili, bylo, co kde udělat, v jaké buňce v Excelu. Proto jsem se rozhodl i na základě některých komentářů, například jeden komentář od studentky Filozofické fakulty místní univerzity, která mi napsala, že je potřeba více času, některé věci bylo pro ní španělská vesnice, je to pro ní hrozně zajímavé, dozvěděla se mnoho nového, avšak to nikdy nepoužije. V okamžiku, kdy jsem si tento komentář přečetl, tak mě napadla následující analogie. Jestli znáte film Marečku, podejte mi pero, kde přece i skladník ve šroubárně si může přečíst Vergilia v originále. Já na to mám takovou paralelu, že přece i studentka z filozofické fakulty si může sestrojit Hershlingův-Russellův diagram s použitím reálných dat z astronomických katalogů Hipparchos nebo Sindbad. To je jenom pro odlehčení tématu. A na základě této zkušenosti, že to bylo pro studenty komplikované, tak jsem si řekl, že většinu těch věcí bude dělat počítač a ty žáci budou pouze pracovat s těmi obrázky, které už jim ten počítač vytvoří. Neříkám, že to je ideální věc, ale snažil jsem se zpátky do toho tématu vrátit tu fyziku a astronomii. Ta situace je stejná, prohlížeč,
a v rámci toho prohlížeče vznikají obrázky, které ti studenti měli předtím dělat pomocí Excelu, nyní to udělá ten prohlížeč automaticky a hned. Má to tu výhodu, že předtím to trvalo 45 minut, nyní ten obrázek se nakreslí během několika málo sekund. Trošku pod pokličku, když jsem toto řešil zhruba v roce 2009-2010, tak nevím, nakolik z vás si pamatuje, že v tehdy byl velký boom flashových aplikací, že to, co nebylo postavené na flashi, jakoby neexistovalo. Já jsem naštěstí tento boom minul a postavil jsem to úplně na jiném způsobu, jak to funguje. Teďko s odstupem těch 9 let jsem za to rád, protože flash přestává být podporován a mě ty stránky, protože jsem se tenkrát vydal jiným směrem, fungují dál. Jenom v krátkosti je to postavené na nějakým systému, který je k dispozici na stránkách nebo na serverech univerzitních a takovou tu interaktivitu dělám pomocí JavaScriptu, ať už s knihovnou jQuery, případně jsem si použil nějakou nástavbu na tom jQuery, případně jsem se inspiroval Wikipedii v případě, že jsem si tam postavil nějaký redakční systém. Nebudu teď o tomto hovořit více a takovou tu další interaktivitu dělám asynchronním přenosem dat, že ta stránka si vyvolává a získává k dispozici nějaké data navíc. Samotné ty obrázky zatím mám pouze ve formě obrázku ve formátu PNG, umožňují plnou barevnost, zároveň jsou relativně rozumně velké, není tam prakticky žádná komprese a ukážu vám za chvilku, jak se s tím pracuje. Pokud se tam podíváme na ten katalog obsahující přes 500 000 záznamů, tak jsem vytvořil stránku, kde si můžete mnou vybrané parametry planetek pomocí těch posuvníků vybírat. Nejlepší asi bude, když rovnou přepnu na tu část, než abych o tom pouze povídal na úrovni toho PowerPointu. Tady teda v okamžiku, kdy vezmete jakýkoliv posuvník, tak se ten parametr vezme jako ten výběrový a ty ostatní posuvníky se posunou tak, aby to odpovídalo té podmínce u toho posuvníku, za který jste zatáhli. Umožňuje to různé výběry, například máme několik druhů planetek, několik typů planetek. Jeden z těch typů jsou například planetky, které se nazývají Jupiterovy trojané. A to jsou planetky, že když si tady vyberete, zároveň vám to spočítá, kolik těch planetek je ve sluneční soustavě, kolik je známo. A ty posuvníky se nastaví tak, aby to odpovídalo té podmínce. Krom toho tam mám část, kde si můžete nechat zobrazit, kde se ty planetky nacházejí. A to už je právě ta záležitost, co jsem vám před chvilkou ukazoval. Toto je obyčejný PNG obrázek a v okamžiku, kdy tady spustíte, že se má začít načítat a vidíte generální efekt, tak se nic neděje, bohužel, něco se tam stalo. Ale každopádně by se to mělo posunem času posouvat a tak bohužel. A tady říkal jsem vám, že tam máme, a už. Ono to možná může být způsobené tím, jo už.
Takže se to posouvá o nějaký interval a říkám, je to postavené na JavaScriptu a pomocí obrázků, které znamená, tady to je obrázek plnodu, který se posílá a tímto způsobem teda řeším tu interaktivitu, pro kterou jsem se rozhodl zhruba před těma 9-8 lety. Možná, že i kratší doba je to. Tady je ta vidět, že ty planetky skutečně poslouchají planetu Jupiter, že ta je ovlivňuje svým gravitačním působením. Ještě si můžeme ukázat jednu záležitost, a to je zjistit si, kde těch planetek máme nejvíce, to znamená zjistit závislost velké poloosy, to znamená laicky řečeno vzdálenosti planetky od Slunce na její četnosti. Teď to zpracovává, projíždí to všech 500 000 záznamů a tvoří to četnost, s jakou ty planetky tam jsou. Pokud si zobrazíte celou tu oblast, tak nevidíte na tom grafu prakticky nic, ale od toho je zde připraveno, abychom se podívali pouze do vnitřních částí sluneční soustavy. Všimněte si, že těch planetek je tam pořád velké množství a pokud se podíváme na část, která se nachází mezi nulou, znamená mezi Sluncem a Jupiterem, tak už vidíte, že ty planetky jsou rozložené v nějakých částech. Ukazuje se, že některé ty části nebo některé ty oblasti jsou ovlivněné, například v tomto případě je to ovlivněné Jupiterem, tato skupina také, ale ukazuje se, že tam jsou i skupiny planetek nebo místa, kde nejsou planetky prakticky žádné a to, že tam nejsou, je způsobené opět Jupiterem, který na tu dráhu působí svým gravitačním působením a ty planetky tam z dlouhodobého pohledu být nemohou. Tady například vidíte jednu mezeru, tady by se ukázala mezera další. To jsem ukazoval. Je zajímavé, kdy si toho lidé všimli, protože ten graf se jmenuje, mohli bychom se tam samozřejmě zobrazit i skutečně to místo, kde ty planetky nejsou žádné. To, že tam ty planetky nejsou, je způsobené takzvanou dráhovou rezonancí s planetou Jupiter, to znamená, kdybyste si spočítali tato dráha, jakou má oběžnou dobu, jakou má oběžnou dobu Jupiter, tak zjistíte, že tyto oběžné doby jsou v poměru 3:1, to znamená, je to v poměru celých chladných čísel a z dlouhodobého hlediska ty planetky v tomto místě být nemohou. Tohoto si všiml, a proto se to také jmenuje Kirkwoodovy mezery, pan Kirkwood v roce 1857, publikoval to v roce 1866 a i na této aplikaci si můžete podívat, když si tady zvolíme rok 1866, že skutečně on měl k dispozici tehda 91 planetek a pokud si ten graf nyní zobrazíme, tak na základě tohoto grafu pan Kirkwood usoudil, ano, ani v budoucnu tady a tady nebudou žádné planetky. On to mohl takto s jistotou říct, protože on přišel na to, proč to tak je, znamená přišel na tu dráhovou rezonanci a na jeho počest se to jmenuje Kirkwoodovy mezery. Ukazoval jsem už velmi v rychlosti, že tam jsou některá zajímavá seskupení, například planetky, které by nás mohly zajímat. To jsou planetky blízkozemní. Když si je zobrazíme v prostoru, tak zjistíme, že to prakticky žádné zajímavé seskupení v tomto smyslu není, protože ty planetky tam jsou naprosto chaoticky a není v nich takto vidět žádný řád. Oproti té skupině, kterou jsem vám ukazoval před chvilkou, a to jsou ty Jupiterovi trojané, kteří se velmi poslušně chovají s tím, jak se chová planeta Jupiter. Pak je tam skupina planetek, které se jmenují Hilda,
A já tam nechám záměrně i ty Jupiterovy trojány. A všimněte si, jaké zajímavé uskupení vytvoří ty planetky skupiny Hilda. Toto jsou ty naše trojané. A toto, ten rovnostranný trojúhelník, jsou planetky, které se jmenují Hilda podle té první nalezené. A ty se takto ve sluneční soustavě pohybují v rámci rovnostranného trojúhelníka. Já jsem dostal před několika lety, už je to dotaz, pokud se podíváte na ten diagram, jaká je vzájemná vzdálenost těchto planetek, protože je vám asi zřejmé, že ten obrázek nemůže být v měřítku ve všech ohledech. On je v měřítku, co se týká vzdáleností, ale už nemůže být v měřítku, ten Jupiter je mnohonásobně menší. Já jsem si tady zvolil, aby to vůbec bylo vidět, že jedna planetka je 2x2 pixely a v tom okamžiku, pokud bych použil 1x1 pixel, tak už se tam ztrácí ta modrá a červená barva, která nám říká, jestli ta planetka je nad ekliptikou nebo pod ekliptikou, ale vůbec nám nic neříká o tom, jaká je vzájemná vzdálenost mezi těmito skupinami planetek. Existuje, no, připravil jsem, myslím, že to bylo asi měsíc nebo dva měsíce zpátky, způsob, jak tu vzájemnou vzdálenost zjišťovat. Je to spíše, nebudu o tom příliš hovořit, ale ukazuje se, že ty planetky mezi sebou mají zhruba 50 až 100 milionů kilometrů. To znamená, tento obrázek je skutečně neodpovídající realitě, ale je to zase omezení toho, že já nemůžu v jednom obrázku vyrobit správné měřítko vzdáleností a správné měřítko, co se týká rozměru. To přeskočím. Já jsem řešil jednu záležitost, nevím, jestli jste si všimli, když totiž na tomto obrázku začnete pohybovat myší, tak se vám tady vpravo nahoře bude znázorňovat informace, na jakých jsem souřadnicích. A možná, že mi poradíte, že to řeším zbytečně komplikovaně a že ten způsob byl snažší, ale představte si, že vy máte nějakou adresu, tou se zavolá nějaký skript v PHPčku, vyrobí se webová stránka a v té webové stránce máte obrázek. A ten obrázek má nějaké měřítko, v tomto případě je tady znázorněno. A já jsem potřeboval tu informaci o tom měřítku toho obrázku poslat té webové stránce. Zatím jsem vymyslel, a vidíte, že to funguje pouze tím, že ten obrázek pošle té webové stránce cookie, které mi říkají XY, případně další parametry, které jsem potřeboval, má to sice omezení, protože cookie jsou veliké, mohou být pouze nějakých rozměrů nebo velikosti. Takže zatím to funguje a neřeším to jinak, ale možná, že byste mi mohli poradit, jak to řešit elegantněji, abych nemusel cookie vůbec použít, protože jinak je nepotřebuji. A napadly mě zatím dvě záležitosti, ale zase z důvodu časových jsem je neměl možnost realizovat, že bych tam ten obrázek neměl jako externí plnový obrázek, ale že bych tu webovou stránku zároveň vyrobil i s tím samotným obrázkem a pak by to bylo v rámci jednoho skriptu a nemusel bych to řešit na dvakrát. Případně bych použil záležitost, která v roce 2011-12 byla v plenkách, a to je HTML5 a Canvas. Zatím jsem ani jednu tu věc neřešil, pouze jsem si řekl, jak bych to asi mohl řešit, kdyby se k tomu dostal. Ale vzhledem k tomu, že tohle funguje, tak zatím nemám nějaký velký důvod to zásadně měnit. Používám ještě další technologii, byť se mi za chvilku přiblíží čas, abych skončil. Ukážu vám ještě u těch planetek jednu věc, kde jsem potřeboval něco, co jsem nechtěl vymýšlet formou, že vymyslím kolo. Totiž tady jsem potřeboval, když kliknu, tak vyrobit takovýto trojúhelník.
Takže jsem trošku pátral na internetu, ono to ten trojúhelník je zase z toho důvodu, že existují Keplerovy zákony, ten druhý říká, že plocha trojúhelníku zde i zde, plocha trojúhelníku ne, plocha v této části, případně v této části musí být stejná, chtěl jsem to nějak vizualizovat, takže jsem si poradil s knihovnou, kterou někdo napsal přede mnou a já ji pouze aplikoval, kdybyste chtěli takovýto trojúhelník na webové stránce použít, tak používám s oblibou, je to funkční, následující knihovnu, dá se najít na internetu v JavaScriptu a pro můj účel je to dostačující záležitost. Co se týká katalogů na těch dvou zbývajících nebo této části, tak mám připravenou aplikaci, kde mám průběh slunce pod obzorem, kde řeším, co je to západ a východ slunce a podobně. I tady funguje JavaScript, abych tam měl interaktivitu. To znamená, když pohybují kurzorem myši, tak se mi tam tady pohybuje to červené kolečko a proto kolečko se tady počítá nebo zobrazuje, kde se nacházím. Opět je to řešené tím, že mi ten obrázek pošle cookie, abych já potom mohl na té webové stránce zpracovat. Říkám, zatím jsem nevymyslel elegantnější řešení a v případě, že tady kliknu, tak se mi zase zanalyzují nějaká data. V tomto případě je tam analýza ve formě, jaké hvězdy jsou v danou chvíli vidět nad obzorem, případně jaké objekty, například kdybyste se chtěli podívat na nejjasnější objekt pozorovatelný pouhýma očima, tak tady vidíte, že v danou chvíli, v daném místě je nad obzorem 79 různě zajímavých objektů vesmíru a vy si můžete spočítat, nebo ne, vy si můžete, spočítávám to, že v těch 54 se ten objekt bude nacházet v této výšce a v tomto azimutu a pokud budete mít jasnou oblohu, tak se můžete podívat. Co jsem odhalil? Odhalil jsem při těchto věcech i některé chyby, které se nacházejí například na Wikipedii. Ukážu v krátkosti. Existují něco, čemu se říká cirkumpolární souhvězdí, což jsou takové souhvězdí, jejichž žádná část ani nezapadá, ani nevychází. A pokud se podíváme na různé jazykové mutace Wikipedie, tak je zde vypsáno, jaké cirkumpolární souhvězdí jsou například z České republiky, jaké to jsou. A ukazuje se, že mezi těmi, že v tom výčtu je i velká medvědice a já jsem při svých analýzách zjistil, že toto není úplně pravdivé, protože když se podíváte, tak na tomto seznamu jsou tři druhy souhvězdí. Jsou to ty, které nejsou podbarvené ničím, pak to jsou ty, co jsou zeleně a ty, co jsou modře, a ty, co jsou modře, tak ty právě jsou z toho daného místa cirkumpolární. A všimněte si, že souhvězdí Velká medvědice, které má statku UMA, tak je podbarveno zeleně, protože se ukazuje, že ze zeměpisných šířek České republiky 12% zapadá. To znamená, nemělo by být uváděno například na té Wikipedii, že je to cirkumpolární souhvězdí, protože není. Ještě se neukazoval. Někde ano, ale pokud je tam napsaný z České republiky, tak je ta informace špatná. Mám ještě zase i v této části mám nějaký svůj sen. Mám tu aplikaci nebo obrázek, který mi říká, jaký je průběh slunce pod obzorem. Chtěl bych ještě udělat opačnou variantu slunce, případně měsíc nad obzorem. Tam bych mohl ukázat i tu věc, že pravé poledne dneska nenastává ve 12.00, ale až ve 13.04, takže za chvilku. Mohl bych tam samozřejmě ukázat i to, proč
proč máme roční období tak, jak je máme, že souvisí ne se vzdáleností od slunce, ale se sklonem slunečních paprsků, a mohl bych tam samozřejmě i odhadovat, jaké množství tepla mi na zem dopadne na daném místě s ohledem na sklon paprsků a délku dne. To je můj sen, jsem zhruba tak do roku 2048. A co bych chtěl udělat, ale časové možnosti jsou v tomto případě omezené. A tady si zároveň můžete všimnout, že když se podíváte na jiný měsíc, že to slunce na dané zeměpisné šířce a délce, co si tady můžete předvolit, tak se mění v průběhu roku. Poslední část, katalog nebo seznam exoplanet, ten mám pouze zatím, že tam existuje, mám zase nějaký svůj cíl, co bych si chtěl docílit, ale zatím jsem k tomu nenašel časový prostor. Poslední záležitost při těch svých testech, co jsem udělal před několika lety, teďka už si studenty netrápím tímto, ale musím říct, že některé komentáře byly pro mě odstrašující, a doufám, že se mi podobné lidi nedostanou do mého týmu, například fráze, nebo ani vašim týmu, protože jedna studentka, už jsem ta nedohledával, z jaké byla fakulty, mi napsala, že stránky jsou nepřehledné, něco tam najít vážně umění. Pro člověka, kterého to nezajímá a neumí pracovat s grafy, je to ztráta času. Jen představa, že bych musela přečíst ten text, abych něco našla, je příšerná. Naopak byly tam i některé potěšující komentáře, například jeden student mi napsal, že úloha mi přišla zajímavá, s tímto typem úloh jsem se setkal poprvé a určitě bych si je chtěl v budoucnu zopakovat. Tím vám poděkuji za pozornost a dejte pozor na to, že čas jsou peníze a čas jsou data a ty jsou peníze. Pokud jsou nějaké dotazy, rád odpovím. Kirkwoodovy muzeí, proč tam, jako proč, tak to má být jasný, ten zlučitelný zázvěr? Není to jasný, to je daný z fyzikálního hlediska, že pokud je poměr mezi oběžnými dobami dvou objektů v poměru celých kladných čísel, tak potom tam nastává takzvaná dráhová rezonance a některé ty dráhy jsou tímto zapovězeny a některé jsou naopak možné. Znamená, jak jsem vám tam ukazoval ty planetky skupiny Hilda, tak ty také mají poměr mezi oběžnými dráhami a Jupiterem v poměru celých kladných čísel. Teď jsem zapomněl, kolik je to, myslím, že to je 4:3. A v tom okamžiku tato skupina je stabilní. A jsou tam ty místa, kde ty planetky nejsou žádné, tam je to zase v tom poměru je 1:3 vůči Jupiteru a tam zase z dlouhodobého hlediska žádná planetka není. Ona teda je to tak, že ta planetka tam být může a našli bychom nějakou planetku, která se nachází poblíž tohoto místa, ale protože tam je ta dráhová rezonance, to znamená gravitační pole Jupitera působí pravidelně na tyto planetky, tak ono z dlouhodobého hlediska se ta dráha mění. Nemění se její vzdálenost, ta velká poloosa, ale mění se její výstřednost. A ta výstřednost se v čase změní natolik, že ta planetka se časem s něčím buď srazí, nebo jí něco vychýlí. Takže z dlouhodobého hlediska, a toto jsou víceméně data dlouhodobá, tak tam ty planetky nejsou prakticky žádné. A jste se vědět, že to zpracováte v těch stácích? Nebo prostě nějakým Takhle, to jsem možná, aby to tu nezapadlo, ty data na tom serveru jsou v MySQL, ale v okamžiku, kdy si je chcete vykopírovat do Excelu, tak potom je to ve formě CSV, a pak ještě jedna věc, kde to používáme na úrovni textových formátů je, když ty data jsou na serveru,
někde tamhle v Americe a já si je skopíruji a pak je teprve, ale jinak jsou v MySQL. Protože to zpracovávání těch dat, který se nám tady ukazoval, tak 50 megabajtů mi nepřijde dlouho na zpracování, který to mám třeba nezapěřený. Tak jsem se zalepšil. Ne, je to v MySQL databázi. Tak, jestli nejsou dotazy, tak poděkuji a někdy příště na viděnou.